Takže čus, zase Merga, vítám vás u mého prvního dílu Tadex. Takového prostě kluk mi napsal, nebo spíš holka na CSku, prý je to holka. Řekl mi, že jestli mu pošlu kód, že se mnou bude chodit nebo co, tak mu dejme napsat. On chce po mně kód do CSK na VIPko, nebo na e-VIPko, protože mi napsal, že z nějaké sračky a já jsem si s něho dělal prdel, on to myslel vážně. Počkej. Počkej, tak schválně. Tak mu napíšem nějaký kód, já nevím, například. Počkat, takže. Protože tam se posílají 2 SMSky, já jsem mu řekl, že jsem bohatý, že také sračky, on mi to uvěřil, tak samozřejmě mi napsal, že jestli bych mu to neposlal, že je holka, že mě miluje a takové blbosti. Samozřejmě jsem si to nestihl vyscreenout, tak mi to napsal. Tak. Tak mu napíšu a jinak. Tak, ten kód. Já hodně gramatický kluk, koukám. Já mu napíšu, že na e-VIP. Tak mu napíšem nějaký random kód, já nevím, třeba POGLV. Ne, to poznávačka, tak. Op. Napíšem třeba toto. To je kód na VIP, chceš i na e-VIP? Ale. Ježiš, nějak se mi to seká trochu. Tak počkáme, co napíše. Já umřu, jestli napíše, že jo. On se jinak chce. Jinak v CSku se jmenuje nějak Pája Sexy. Tak, a koukejte, jak zjistí, že to nepůjde. A je to bude reakce, mě by zajímala ta reakce, tyjo, na něho. Čekej. Tak jo. Já počkám, tak je to stříhnu, než mi odepíše. Tak mu jdeme napsat. Pořád neodepsal, asi už čekám tak 5 minut a neodepsal. Tak, zeptáme se, jestli odepíše. Protože hraju Furieny. Jelikož se mi to nějak seká, když natáčím, tak nevím proč, nevím jak, nevím za co, nevím co jsem udělal, že mi to takto seká. Tak bohužel netočím nějak, jenom někdy, když prostě mám na to čas a šanci, tak natočím. Nebojte, další video vyjde brzo, po tady tom videu, tak dáme tomu 2-3 dny a bude další video. Tak já to mezi tím střihnu, než napíše, tak bude docela trvat, tak počkejte chvilku. Tak nic, tak já už bych to ukončil, protože aktivní před minutou a nějak prostě nějak mě ignoruje, tak až napíše, tak natočím když tak druhý díl, pokračování. Tak zatím ahoj. Ahoj, tak ahoj u dalšího videa, druhý díl. Počkat, už píše, tak ne. Cože? Notebook. Pořád mi miluješ.
napsat. Napíšu kdo. Vypojí-o se to. No tak nic. Kámo, jsi na... Tak jdeme to vyzradit. Kámo. Tak jo, reakce na to. Počkat. Toto je... Ne, tomu nebudu psát, a to je prank. Nebo toto je nějaká blbost. Aha. To vypko ne. Tak, já se tímto loučím a čus u dalšího videa.